dvě statí svatého evangelia a obě odpovídali na stejnou otázku, jak může být člověk spasen. Ten první příběh je o tom, že přichází člověk za Ježíšem a ptá se ho jako učitele. V té době ho měl určitě za nějakého učitele zákona, který chodil od synagogy k synagoze a vysvětloval zákon. To znamená přikázání Boží a všechny ty knihy starého zákona, tak, jak je židovská tradice zachovala. Otázka je, jestli nepřišel Ježíše zkoušet ze začátku. Protože on se ho ptá, co všechno mám dělat, abych byl spasen. A Ježíš mu v tu chvíli trpělivě vysvětluje, znovu opakuje ta přikázání, která byla dána židovskému národu. A on v tu chvíli jakoby říkal, no tak to je v pořádku, tohle to všechno já přece dělám. Tam to vypadá, že už byl sám se sebou spokojen. Ale přesto se zeptal, a co teda ještě mám dělat dál? Jako bych chtěl potvrzení od Ježíše, to už je všechno, už jsi spasený. Že Ježíš mu říká, chceš-li být dokonalým, svatým. Vem všechen svůj majetek, prodej ho a rozdej ho chudým. To toho člověka zaskočilo. Protože to se nikde v těch přikázáních nepíše. Tam se nepíše, vem všechno, prodej a rozdej. To se prostě nedokázal s něčím takovým smířit vnitřně a nejspíš to nedokázal ani pochopit. Protože Ježíš mu odpovídal na to, jak se stát dokonalým, jak být co nejblíže Bohu. A je to právě skrze to přikázání, které Ježíš říká jako poslední. Miluj svého bližního. Když člověk dodržuje zákon, nemůže být spokojený s tím, že nekrade, nevraždí, necizoloží a tyhle ty další přikázání, které tam jsou. Nejdůležitější je láska k Bohu a získanou lásku k Bohu potom můžeme i milovat své bližní. A to potom člověk touží jít za Bohem i dál, než jsou jen ta prostá přikázání. Chce se mu zcela připodobnit. A Ježíš říká, snadněji projde velbloud uchem jehly, než libování království nebeského. Abychom věděli, o čem Ježíš mluví, nejedná se o krejčovskou jehlu s tím maličkatým očkem, ale jedná se o bránu v Jeruzalémě. Brána tam má jeden velký průchod, kde jezdili naložené vozy a vedle je taková malá pěší brána, která je vysoká, asi jako průměrně vzrostlý člověk. Takže dokážete si představit tu námahu, kdybyste tam tudy chtěli protáhnout jezdecké zvíře. Proč to vlastně takhle je? Proč říká, že u boháčů je to takhle strašně složité? Odpověď je právě v tom příběhu a v té reakce člověka, který přichází za Ježíšem. Protože mu prostě víc záleží na tom velkém majetku, který má, než na jeho bližní. On tu lásku, kterou má a může rozdávat lidem, svým bližním, raději soustředí na ten svůj majetek. A právě to mu nedovoluje přiblížit se Bohu. Ani sami apoštolové to nechápu a říkají, no dobře, ale kdo tedy bude spasen? Kdo může být vůbec spasen? A Ježíš jim říká, že to, co je u lidí nemožné, je u Boha možné. A v Janově evangeliu vlastně je řečeno, kdo může být spasen. Ten, kdo věří,
svět sloužil, ale aby on sloužil svému stvoření. Aby svou vlastní pokorou v lidském těle ukázal lidem cestu, kudy se jde k Bohu. Že to není ani majetkem, ani vlivem, ani mocí, ale je to skrze službu, pokoru a lásku. Stejně jako onen člověk, který přišel k Ježíšovi a ptal se ho, jak má být spasen, i my bychom měli pamatovat na to přikázání milovat i bližní. Apoštol Pavel předtím říkal, že není rozdíl mezi obřezaným a neobřezaným. To znamená, to bylo v době, kdy Židé chtěli, aby všichni, kteří přicházejí ve víru v Krista, zároveň zachovávali celý ten zákon. Proč on to vlastně říká? On říká, že nikoli v nějaké skutky vnější, to znamená, ať už je to právě to znamení toho obřezání, něco, co je rituální, že to samo o sobě k Bohu nepřivádí. Všechno k Bohu přivádí čisté srdce a upřímná víra. Proto se tedy snažíme odložit to, abychom lpěli na vnějších znacích toho, co člověk dělá nebo jakým se prezentuje. Ale skutečně zkoumejme svá srdce.